Dobrý den, přátelé. Podzemní domy jsou velmi neobvyklým a přitažlivým fenoménem. Mají něco z fikce, něco z dětského snu a vždy tu existují tajemství. Ať je to jakkoliv, jsou vždy jedinečné. V dnešním dílu vám povíme o domech, v jejichž existenci se dá jen těžko uvěřit. Edgeland House nebo dům na okraji. Když jeden z obyvatelů na venkově začal stavět zemlianku uprostřed pole, okolní obyvatelé s úžasem výstavbě přihlíželi. Ještě větší překvapení to ale bylo, když stavitelé prozradili odhad projektu. Dům se střechou ze země a trávy stál majitele více než 2 miliony dolarů. Zvěsti o podivné muži se šířily po okolí a lidé se začali posmívat iracionálnímu utrácení peněz. Navenek tento dům působí spíše jako opuštěná zemlianka, pokud se nepodíváte dovnitř. Šikmá střecha se nachází v úrovni terénu a je pokryta travou. Veškerá nádhera moderního designu je viditelná pouze zevnitř. Uvnitř domu najdete příjemný design, moderní technologie a bazén. Tento dům lze nazvat zeleným v každém slova smyslu. Tvůrci se ujistili, že budova byla vyrobena zcela v ekologickém stylu. Design domu byl inspirován nejstarším lidským obydlím, zemliankou, kterou po staletí používali domorodí Američané. Budova z dálky připomíná dva malé kopečky se strmými svahy, porostlé hustou zelení. Ale když se blížíte, rýsuje se dům se střechou, fasádou a okny. Všechno je jako obyčejné obydlí, kromě toho, že vzhled je velmi neobvyklý. Ale nelze dělat unáhlené závěry, tohle je jen špička ledovce. V podzemí se nachází prostorná místnost s módním a propracovaným interiérem. Budova se skládá ze dvou nezávislých částí. Obývacího pokoje na jedné straně a dvou ložnic na straně druhé. Velké skleněné stěny kompenzují nedostatek oken a propouštějí dovnitř sluneční světlo. Vnitřní klima je řízeno geotermálním chladícím a topným systémem. Dům má také vlastní systém čištění vody a systém čištění bazénu funguje bez elektřiny a chemikálií. Stylový moderní design domu byl inspirován minimalismem, ale zároveň vypadá velmi draze. Majitelé tohoto domu jej pravděpodobně nechtějí opustit. Jeskyní dům Festus America. Pískovcová jeskyně se stala dobrým místem pro umístění domu ve státě Festus, který se nachází v americkém státě Missouri. Toto místo koupil na internetové aukci manželský pár a místo se za pouhých 5 let proměnilo v dům s neobvyklým klimatem. Dům se 4 ložnicemi a 2 koupelnami má rozlohu zhruba 340 metrů čtverečních. Na stavbu domu bylo vynaloženo 315 tisíc dolarů, ale když víte, co je uvnitř domu, může se vám zdát tato částka příliš malá. Zvenku dům vypadá jako vchod do jeskyně, uzavřený zdí s mnoha okny, ale ve skutečnosti jsou každé z těchto oken samostatnými skleněnými dveřmi. Majitelé domu se rozhodli mnoho zdí v domě nedokončit, díky čemuž původní kamenná hornina organicky zapadla do designu. Spodní patro domu tvoří obývací pokoj, kuchyň a technická místnost, zatímco v horním patře jsou ložnice a koupelny. Jeskyně má i svou vlastní historii. V 60. letech minulého století byl jeho interiér využíván jako obrovské veřejné kluziště. Později se v něm konaly koncerty takových osobností, jako je třeba Tina Turner. Lidé se tomuto domu nejdříve posmívali, ale ti, kteří měli to štěstí a podívali se dovnitř, říkají, že je prostě úžasný. Survival Condo Projekt v Kansasu. Přepichový rezidenční komplex postavený v bývalém raketovém bunkru. Nachází se nedaleko amerického města Concordia v Kansasu. Bunkr byl původně postaven v 60. letech minulého století, ale po 15 letech bylo 15 podzemních podlaží bunkru přeměněno na 15 luxusních bytů. Zvenku je vstup do domu stěží přitažlivý. Jsou tu kované kovové dveře vložené mezi 2 betonové zdi. Kupujícím byla nabídnuta možnost volby. Vykoupit polovinu podlaží, což je asi 83 metrů čtverečních, za 1,5 milionu dolarů, nebo celé patro za 3 miliony dolarů. Pokud se vám zdá cena nepřiměřená, pamatujte, že právě tady je možné přežít prvních 5 let po jaderné katastrofě. V tomto komplexu navíc můžete přežít, aniž byste obětovali pohodlí, protože je tu kino, knihovna i bazén. V tuto chvíli jsou zde již všechny byty vyprodané. Dům na ostrově Phillip v Austrálii. Historie tohoto domu začala už v roce 1983. Byl koncipován jako prázdninový dům pro architekta Barry Marshalla, šéfa velké architektonické agentury. Na první pohled nepopsatelný jednopatrový bunkr s prázdným trávníkem.
Zepředu nepůsobí jako pohodlný domov, ale stojí za to se na něj podívat zblízka. Dům je postaven z jediné betonové základny široké 5,5 metru a dlouhé 33 metrů. Stěny byly záměrně ponechány nedokončené, podlaha byla pokryta leštěným dřevem. V interiéru je také ocel a chrom, ale nábytku jen málo. Architektovi se podařilo vytvořit prostorný, dobře osvětlený domov pro pohodlný pobyt. Nevyžaduje zdlouhavý úklid. Skrytý dům v Knightsbridge, Anglie. Na první pohled vypadá tento dům jako betonová krabice s černými dveřmi. Do té by vešel obchod s prádelnou nebo potravinami. Kolem jdoucí sotva budou věnovat pozornost takové stavbě. Tato betonová bedna obsahuje luxusní byt, jehož stavba si vyžádala ambiciózní a důkladně promyšlený plán. Necelé 2 miliony liber a 16 měsíců práce. Byt má 3 ložnice a obývací pokoj, který je vybaven speciální světelnou šachtou pro přirozené světlo. Interiér podzemního domu je vyroben ve stylu podkroví z přírodního kamene, dřeva a skla. Byt vznikl na ploše dvou starých podzemních skladovacích prostor. Kolemjdoucí by se asi jen usmívali nad cenou téměř 2 miliony liber, při pohledu na dům jen zvenčí. Beckham Creek, Cave Lodge v Arkansasu, Amerika. Jeskyni, ve které se nyní nacházejí tyto luxusní byty, koupil v 80. letech minulého století podnikatel John Hay. Chtěli použít jako úkryt před pumami v případě jaderné války. Po skončení studené války v roce 90 jeskyně našla druhý život. Koupil ji tajemný pán Richardson. Investoval do tohoto místa asi 6 milionů dolarů. Proměnil ho v módní noční klub, ve kterém vystupovaly hollywoodské hvězdy. Následný majitel přestavil jeskyni na pohodlné obydlí. Jedinečnost domu spočívá v tom, že se v něm zachovaly krápníky, které harmonicky zapadají do interiéru budovy. V hlubinách jeskyního domu je 5 ložnic. Je určen asi pro 10 lidí. Pořizovací cena domu je 2,8 milionů dolarů, ale tyto byty lze také dočasně pronajmout. Chandlerův dům ve Virginii, Amerika. Tento dům, postavený ve výškovém převisu nad řekou Potomac, maximálně využívá své netradiční umístění. Dům o rozloze 160 metrů čtverečních má 3 ložnice, 2 koupelny a ložnici pro hosty. Výlohy za něj dosáhly 1 milionu a 300 tisíc dolarů. Tento dům navrhl v roce 1977 architekt Donald Chandler. Ze strany příjezdové cesty to vypadá jako nepopsatelná betonová stavba s parkováním. Ti, kdo mají štěstí, dostanou se do toho mistrovského díla architektury poloviny 20. století a budou ohromeni. Útulný interiér zdobený kamenem a leštěným dřevem je osvětlen přirozeným světlem pod střešními okny. Stěny ložnice jsou například vybaveny panoramatickými okny. Úložné prostory pro větší pohodlí jsou umístěny přímo ve zdech domu. Na opačné straně domu je otevřena rekreační oblast s grillem a cestičkami k procházkám lesem. Dune House na Floridě. Toto obydlí navrhl v roce 1960 architekt William Morgan. Dům Duny byl postaven v 70. letech minulého století v duchu modernismu. Je zcela ponořen do písečné duny, protože Morgan se rozhodl zachovat klidný reliéf mořské pláže. Interiér překvapivě o mnoho let později působí moderně a retro současně. Hladké bílé stěny bez rohů, světlý dřevěný nábytek vytváří uvolněnou atmosféru. Dům se skládá ze dvou vzájemně propojených duplexů. Oblast kolem domu je malá, ale vzhledem k promyšlenému uspořádání místností nevzniká žádný stísněný pocit. A kdo by nechtěl zůstat doma na slunné Floridě? Tento dům můžete koupit za 722 tisíc dolarů za oba duplexy. Panství Lonsdaleit ve Švýcarsku. Tato nemovitost je neobvyklá ve všech směrech. Geometrická architektura budovy ze skla a betonu je úžasná a to jsou už úspěchy tak módní a exkluzivní, jakým je letovisko St. Moritz. Nejdůležitější tajemství se skrývá pod zemí. Pod originálním domem je 7 podzemních pater. Každý milimetr tohoto panského sídla je za 185 milionů dolarů. Je protchnut luxusem a grácií. Majitel se může mezi patry pohybovat výtahem, ale přes skleněné podlahy na chodbě se můžete rozhlédnout ve všech 7 patrech svého domu. Tajný podzemní dům ve vesnici Budon, Anglie. Toto obydlí zaujímá první příčku z mnoha důvodů. Je postaveno na pozemku, kde je soukromí ceněno velmi draze. Vnější vchod do domu vypadá spíše jako kamenná stodola, zvláště ve srovnání se starým majestátním sídlem vedle. Pokud by vám řekli, že cena stodoly je 2,5 milionu liber, asi byste se zasmáli.
Váš postoj by se ale změnil, jakmile byste se podívali z jiného úhlu. Dům je podzemí a ve vnější kamenné budově najdete pouze posezení s velkým skleněným diskem uprostřed. Tento disk je ve skutečnosti oknem, které pouští denní světlo do hloubky 15 metrů. Kolem této světelné šachty jsou ve spirále zbudovány apartmány, které mají všechno potřebné. Kromě toho se můžete přímo z hlavní ložnice dostat do bazénu na tobogánu. A to je vše, přátelé. Dejte like, pokud se vám video líbilo, pište komentáře a brzy se opět uvidíme.